Mlékárenství v Chocni má 80letou tradici. V roce 1928 zemědělci založili družstevní mlékárnu a její provoz zahájili v prostorách Kinského velkostatku. Současná mlékárna byla postavena v roce 1940. Po jejím zestátnění v 50. letech minulého století se stala součástí krajského podniku Průmysl mléčné výživy v Hradci Králové, závod Ormilk Žamberk. Novodobá historie začíná privatizací v roce 1992, kdy mlékárnu od státu koupila společnost Zamilk. V roce 2002 získala od zemědělského družstva další majoritní podíl obchodní společnost Akom Praha a přijala nový název Choceňská mlékárna. Z původně regionální konzumní mlékárny vznikl specializovaný podnik vybavený moderními technologiemi. Choceňské pomazánkové máslo, choceňský smetanový jogurt i tvaroh se staly uznávanými obchodními značkami na českém trhu mléčných výrobků.